Dobrý den, milí přátelé Feng Shui. Zvu vás k poslechu dalšího článku. Tentokrát na vás čekají podzimní energie. Dozvíte se, která měsíční zvířata budou vládnout v dalším období a jaké energie nám přinesou. Takže tedy podzim z pohledu Feng Shui. Počínaje 8. srpnem jsme podle Feng Shui vstoupili do období podzimu. S podzimem se váže energie chladného kovu. Přirozeným projevem kovu je sucho. Jangové energie začínají slábnout, naopak na vzestupu je energie yin. V přírodě převládá dozrávání, uvadání, stahování a vychládání. Doba, která patří k energii kovu, je podzim, západ a večer. Barvou kovu je fialová, bílá, dále všechny barvy kovů, například zlatá, stříbrná, měděná, bronzová. Světovou stranou je západ, chuť štiplavá, ostrá a kyselá. Směr energie kovu je dolů a dovnitř, tvar kovové energie je kruh. K emocím kovu patří pláč, žal a smutek. A konečně kovovými orgány jsou plíce a tlusté střevo. Oslabení plic se projevuje kašlem, dušností, kožními onemocněními, problémy s hlasivkami a slabé, zanesené tlusté střevo předznamenává problémy s imunitou, ale také s vyjasněním mysli a schopností se rozhodovat. Protože náš život je nevyhnutelně spjatý s jednotlivými ročními cykly, pojďme si nyní říci, jaké budou vládnout energie v dalších měsících. Nacházíme se v období, kdy bychom se měli pochlubit plody své práce, svých zájmů a studia za celé jangové období roku. V těchto dnech se loučíme s chytrým, hravým, ale rovněž mazaným a tuze zvědavým měsíčním garantem srpna opicí. Opice jsme měli nechat vymyslet, jak zúročíme výtěžky svých letošních aktivit. A je jedno, jestli se jedná o úrodu ze zahrádky, rozšíření klientského portfolia firmy, peněžní zisky nebo dokonce nabité vědomosti a úspěšně složené zkoušky. Úkolem nastupujícího vládce září, kohouta, je tyto hodnoty zpracovat tak, aby zajistil přežití jinového období, to znamená zimy. Kohout má rovněž za úkol vybrat ze sklizených a získaných výsledků jen ty skutečně kvalitní. To bude velmi důležité zejména pro příští rok, kdy bude vládnout dřevěný had, zaměřený na kvalitu. Posledním kovovým vládcem je v říjnu pes. Ten je zodpovědný za ochranu a bezpečnost. Pes má v popisu práce zabezpečit vše, co příroda v aktivní sezóně poskytla k zachování života každého živočišného i rostlinného druhu. Dobře si tedy rozmyslete, kam uložíte své zisky a jak naložíte se svými novými dovednostmi a vědomostmi. Jak vidno, v době kovu s koncem srpna a nastupujícím zářím už opravdu končí všechna prázdninová, v uvozovkách opičí legrace a bezstarostnost a ať se nám to líbí nebo ne, musíme se přizpůsobit období zaměřenému na řád, pořádek a disciplínu. Ale také se sklidnit a přemýšlet, jaké úkoly nás čekají v příštím roce. Stále ještě vládne mocný roční dřevěný drak se svými vizemi. Měli bychom tedy myslet nejen na příští rok, ale rovněž na období v horizontu dalších 5 let. Podaří-li se nám naložit dobře se svými letošními zisky, budeme-li akceptovat energie všech 3 kovových měsíčních vládců, opice, kohouta a psa, nebude pro nás pasivní zimní období znamenat nervozitu ze všeobecné stagnace a reaktivity, budeme moci odpočívat, budeme lépe připraveni na různé zdravotní problémy, zejména respirační nemoci, a hlavně budeme mít dostatek sil na příští aktivní sezónu. Vládce příštího roku, dřevěný had, přidá k těmto komoditám ještě nové entity, zaměření na kvalitu a moudrost. V
V případě, že se budeme řídit těmito jednoduchými přírodními zákonitostmi, celé starodávné čínské učení Feng Zhen Shui je založeno na pozorování vesmírných zákonů a cyklů. Předejdeme nepříjemnostem, nemocem a různým nenadálým překvapením, se kterými jsme nepočítali. Budeme žít harmonický život bez zbytečného vyčerpávání. A jak uvést výše uvedené poučky do praktického života v čase podzimu? Podzimní období je de facto příprava na přežití chladné zimy. Za prvé, energie kovu je energie fungování. Vše, co je nefunkční, by mělo z našeho života zmizet. Ať se jedná o nakřáplý hrnec, zhnilé ovoce, zaměstnance, kteří neplní své pracovní povinnosti, nebo aktivitu, která nepřináší zisk, pokud to není zrovna činnost, kterou provozujeme pro radost a potěšení. Za druhé, energie kovu je energie, která nám říká, abychom se připravili na zimu. Už nyní bychom měli podstrojovat naší imunitě. V době vlády kovu jsou zatěžovány plíce a tlusté střevo. Plíce jsou podle tradiční čínské medicíny nazývány kancléřem, tedy druhým vládcem hned po císaři, kterým je srdce. Na přelomu srpna a září se otevírá také meridián ledvin. Ledviny jsou v pojetí čínské medicíny zásobárnou naší životní esence a rovněž pomáhají plicím při nadechování. Oběma orgánům udělá dobře, když v období kovu omezíme mléčné výrobky, sladkosti a syrové zeleninové saláty, které ochlazují. Naopak imunitu posílíme teplými jídly, zejména vývary, obilnými kašemi. Můžeme v porovnání s létem přidat více masa, dále houby, kořenovou zeleninu a med pro vyživení jinu. Dopřejeme si také štiplavější pochutiny jako křen, podzimní řetkvičky, řetkev, cibuli, česnek, pažitku, brukev. Sezónní ovoce jíme povařené. Za třetí, pokud nás trápí nějaká bolest nebo neduch, měli bychom ho začít okamžitě řešit. Silné jinové energie, které budou panovat v zimě, k léčení příliš nepomohou a jak už jsem naznačila, vládce roku 2025 bude i po nás chtít, abychom žili kvalitní život. Boj s nemocí rozhodně na kvalitě života nepřidá. Za čtvrté, pokud máme zahrádku a měli jsme to štěstí, že jsme uchránili brzy nakvetlé stromy před řáděním letošního jarního dřevěného draka v podobě silných mrazů, věnujme maximální pozornost sklizni podzimních plodů. Na vycházkách pak můžeme stále ještě sbírat léčivé rostliny a plody. Neměli bychom také zapomínat ani na řádnou přípravu půdy na zimní odpočinek a novou setbu příští rok. Zemina i trvalky potřebují před zimou také vyživit a ochránit. Za páté, naladit se na kovové energie můžeme také tím, že se budeme stahovat z volné přírody domů do uzavřenějšího prostoru. Můžeme k sobě pustit více disciplinovanosti, například tím, že budeme pravidelně praktikovat různé formy pomalejšího cvičení. Můžeme také studovat, měli bychom se více zajímat o detaily a cvičit se v trpělivosti. Za šesté, s procesem ukončování souvisí bilancování. Energie kohouta jsou vhodné také pro různé oslavy sklizně a dobrých pracovních výsledků. Pokud se dařilo našim obchodním aktivitám, měli bychom ocenit všechny spolupracující složky, zaměstnance, dodavatele, klienty a podobně. Neměli bychom zapomenout ani na přátele, kteří nám k dosažení zdárných výsledků pomáhali. Energie kovu je totiž také energií nápomocných přátel. Následně s hodnocením stávajícího období bychom měli věnovat pozornost také přípravám na příští rok. A nakonec za sedmé, na zimu bychom měli připravit také prostor. Důležité je zabezpečit prostor před chladem, rovněž tak před nezvanými hosty. Prostor můžeme naladit na podzim dekoracemi z plodů svých zahrad nebo poklady, které přineseme z výprav do přírody.
Můžeme také přidat více kovových doplňků, jako jsou svícny, zvonky, podnosy a táci. Všechny kovové předměty by však měly být vycítěné a vyleštěné. S přibývajícím chladem bychom se měli poohlédnout po teplejších a měkčích materiálech, které způsobí, že náš interiér bude působit bezpečným, teplejším a útulnějším dojmem. Milí přátelé, přeji vám bohatou podzimní úrodu, plný stůl podzimních dobrot a klidnou mysl. Užívejte posledních slunečních paprsků a mějte krásné dny.